Ahoj, zdravím vás Daniel Sanžel, dneska jsem tady s Kotem 1, čau. Nazdar, nazdar. Jenom si to ještě teď na chvíli stopnem a tak a jsme, No, konečně doma. a jsme tu zase Má zpět. džungla, what the fuck? Čili tady vidíš džungli a tady vidím jenom samou poušť. Momentálně, jestli bude nějakých, nevím, já se pak někdy kouknu a bude hodně lajků, tak když tak bude 10 nejlepších bytů v Minecraftu. Momentálně jsem našel velké jako, doufám, že diváci vědí, jako, jak jsem to myslel, jako velký. Jo, kde jsi ty vlastně? Jsi někam. Co to řekneš do natáčení, tak já tě zabiju. To říkám rovnou. Jdeš hubu. No, příště si když tak pozvu někoho jiného. Dobře, to tady je. To je neschopná bagáž. Kam to dáš? Přestaň se do toho natáčení vyjadřovat takhle. Já tě zabiju. Ty čura mrda. Momentálně mám skin starého dětka, to jste mohli vidět. Mi přišly nový skiny, tak jsem si vzal tady ten. Pak by měly přijít ještě jedny skiny, ale to se uvidí, jestli se mi budou líbit. A jsou tady králíci. A já vidím oko boží. Jo, oko boží, tvůj zadek, bič. No, to bude oko boží. Nevodhá. Měli ty králíky. Já už mrkev, jo, tady někde. Potles. Tady pan Zanděl chce najít poušti mrkev. Nechci, já je chci zabít a pak když je zabiješ jako... Kůžička malinká. No a z toho si pak udělá... Velká kožešina na brnčo. Jo. Jestli se chceš zabít, tak tady máš velký kaktus. A se zaplavat. Tak běž. It's prank. Za prvý se říká pranking a za... It's prank. A za druhý ty králíci se nedají sestřelit. Protože it's prank. O! Ale neříkal, že tady oko boží, no, koukně se. No. Králíčku. Diváci to stejně neviděli, takže je to jedno. Oko boží. Hej, ty králíci se teleportujou. No, to neteleportujou. Jo, tak to měl předtím vidět, se koukni na moje video. Pak. Já běžím za králíkem a králík zmizí. Takový debil nejsem. Že bych viděl králíka zmizet. Momentálně jsem marihuanu neměl, takže jí to nebude. Já už na to... Diváci. Zanděli rád. Jsem hned vedle tebe. Myslíš, že ti nemůžu dát přes to pěstí? O, 15%. Hezké. A já mám 14. Jo, já ještě natáčím inteligenta. No tak tady to video nebude to celý potřel. Čím se vymazává video? Nejde to, hotovo. It's prank, mám se zase dělat pranky, diváci. Kdybych si dělal pranky, tak už mám mokrý trenky. Jedeme tě jdou, ale tak to vidím, tak běhání to moc nejde. Já nechci mít žiloprázdnej hangerbar.
Hlavně kdybych běžel, tak přehlédnu vesnici. Jdu k Acia stromů. Aciastiumů. Jo. Jsou tady ty, jak k ním plavu, ne? Jo. Jo. Vidím vesnici. Kde? Kde? Jsem ve vesnici. U Acia stromů. Ukaž. A je to... Kamu ta vesnice u Acia stromů? Jsou z Acia všechno. Ukaž. Kde? Já nic nevidím. Kde seš? A se baví člověk kovárnu. Ne, čekej na mě. Sakra. Mají dobrý dveře, to to Acia. Všechno. Jak vypadají? Ústě. Ty domy vypadají ústě úplně. Ale kde seš? To je vesnice někde. Tady jsou bydlíme, tady je to Líbecký. Tak jo. Až nejdeš. Kovárnu tady není. Jo, to jsou tady ty dveře. A jsou Líbecký. A co je tady to? Jsou Líbecký. Jo, to je řeka. Řektvičky. Baž. Žijavě. Jo? Já vím, že chceš. No tak s tím obchoduješ. Co chceš do obchodu? 18. Hráblo ti nahoru vesnice, ne? Co chce? Ne, ty už si na tom větě. A já vím, co jdu dělat, bacha. S tím obchodeš ty. Vidět třeba... Krobek. To nikdo obchodovat s bambusem. Hej, ty vesničani otevírají a zavírají dveře. Jsou pošahaný. Ale jakože bez ale jako to docela líní na to, že bez farby. Aby farmář šel, tak jsme na to docela líní. Jako koukej, co chtěj. To je dobrý, kámo. Byla jsme lepší vesničana, který prodával Knockback knížku. Jako 16 emeraldů, jedna knížka. Změní to za Knockback 1. A knockback to je na luk, ne? Nebo? To je jedno. Ty seš kde? Tak by měl nějakou úrodu jako sadnit, no. Kde jsi obydlel? Já vím, že jsi obydlel tam, kde to má balkon. Ne. Já jsem obydlel tam, kde to má balkon. Proč? A se mi balkon líbí. A cože tobě? Ty balkony jsou nejlepší. Nejsou. Jsou. Jedny z nejhorších. Pak se ti něco objeví na balkoně, ty necháš otevřený dveře a co? Jsi super. Semínka. Hej, to je ten samý. Jsem v baráku. Momentálně jsou tady dva villagerové. A momentálně se mi nelíbí, jak na mě čumí. Víš, co se dá udělat, když máš štíty? Když on třeba prodává 17 věcí za emeraldy, tak Dobrý věci. jo, to je kůň, myslím, že tady Tady. chodí třeba medvěd, nebo vlastně co by tady dělal s tím medvěd, musím myslet. Přesně po šuku. Ti fakt jednu vlepím, mě to... No vlastně tvoje máma tady není, počkat. Tady taky není. Tak dům je můj. Sebe dávají tvoji villagerové. Friday. Pouštní zombík čeká u dveří. Co z toho Ne. dopadne? Ne.
Čumí na mě, já na něho, já se potají přiblížím k němu. On mi nic nedělá. Tak jo. Ne, on mě otrávil. No, to dělej. Jako já vím, že to dělají, ale já mám co, že jsme byli kamarádi. Jsem se s ním ve školce hrál. To vypadne od těch dveří nebo co, hovado? Že Pardon. Dobrý, fuj, nebudu se zastělovat. To je louk. Chci bdí. Ale co to bylo? Něco zabilo. Tebe něco zabilo? Ne, zabíjel. To bych se nasral, kdyby něco zabilo. O, já bych byl já, kdyby tě něco zabilo. Znásil. Se potřebuji vyžít. Za zombíci čekají od dveří. Jsem vyžijanej, nažijanej. To má dveře. Já jdu do svého baráčku pomoct. Se jdu ještě kouknout. Hej, tady 2 zombíci normálně No, jsou. asi. Jo, to je... Čau. Hej, koukej. Jak jedou. Takhle se na to musí. Jedeme bomby. Ne, já do nich majznul. Jak to bylo oba dva? Jo, pak jsem majznul do obou 2, já chtěl jenom, aby nedělali to poheno. Když jsou tady děti. Který? Momentálně utíkám přes poušť. Kousek od vesnice. Zombík. Budu chodovat. Jsou tady. Co chcete za... Co chcete? Ty vole, pojď sem ke mně. Nejdu. Šup. V obchodu. Koukám, co chci. Hlavně dělej, já zabiju zatím ty zombíky a pojď se na něco kouknout. No, běžím. Jež momentálně nevím, kde jsi, ale... Tady. Já jdu k tobě. Creepera. Kde seš? Jo, já už vidím tvůj nick, pojď. Musíš přes obilí. No, za tebou. No a pojď. A veď s sebou toho creepera. Tak já ti to ukážu. Choď pomalu za mnou. Kde jsi? U studny. Za tebou. Si to seká. Ti? No, a teď pojď jakoby sem k té poušti. Když já jsem tady. Prostě pojď sem k té poušti. Tady pořád stojí. Ne, stojím. Stojíš. Diváci, že se hejbu. U tady té pouště. No vidíš. A teď pomalu. bodíky. A teď koukej, Kejpe. Ať ukážu. Mě to zabilo. Tohle. Kejpe. Chceš tohle? Tu lávu jsem stal. No, to je to, co jsem ti chtěl ukázat. No, tak mě zabil Kejpe. To je paráda. Mě to zabil určitě. Jo, mě to zabil. Takže tady to by mělo být asi konec je toho A videa. proč jako? No, už nevím. Co už bychom dělali, už je to určitě nudí. No tak tady to bude konec videa, jestli budou Dávajte lajky, já nevím. Dávajte odběry a... Dislikey. Hlavně ne dislikey. Hlavně ty. Asi ne. U mě jo, u něj ne. A jestli ta bude několik set, tak bude 10 nejlepších domů v Minecraftu teda. Jo, už tě taky něco zabilo. Já schodil ten zombies. Do té lávy, veď. No, z té vysoký. No, a tak já se s váma loučím a čau.